Na zaradí já vás vítám u mého dalšího videa, které tentokrát je zaměřeno na LG OLED E9, respektive na její spořič obrazovky. Takže pokud například patříte mezi ty lidi, co sledují seriál, pak ho někde v polovině stopnou, televizi nevypnou, jdou třeba ven na zahradu nebo tak, tam se zasekají na třeba 2-3 hoďky, případně na dyl, tak se u LG E9 nemusíte bát, že byste si nějak urychlili vypalení obrazu, jelikož automaticky po nějaké době se vám spustí, je to po pár minutách, se vám spustí tenhle ten spořič obrazovky. Krásně se toto vždycky poloha se toho mění, tím pádem nehrozí žádné vypalení a tak dále. Jo. Tohle je automatická ochrana v té televizi, která v normální menu vypnout nejde. Nebudu říkat, jak se to dá vypnout, protože byste to neměli vypínat. Každopádně normálně to nevypnete. Potom stačí jenom, měli stačí pohybat ovladačem, tak to funguje. No, třeba teďkom. Případně stačí zmačnout jakékoliv tlačítko a televize se i hned vrátí do normálního stavu. Takže jo. Snad vám tohle pomohlo v rozhodování, jestli OLED televize je nebo není pro vás. A já se tímto loučím. Pokud se vám moje video líbilo, budu rád, když mu dáte like. Případně dělejte odběr mému kanálu. Zatím čus.